Tak zdravím vás, přátelé, doufám, že se vám dobře trénuje. Naposílali jste videa z vany, jste se potápěli a podobné věci. Takže určitě skvělý, super. Vidíte, že ten dech není nic moc, kdybyste potřebovali někde něco přeplavat, podplavat a podobně. Je to fajn, když můžete prostě celý bazén pěkně podplavat, nebo když se budete u moře potápět a hledat mušle, když nebudete potřebovat ten šnorchel, takže všechno tohleto, ale hlavně důležitý je, že najednou zjistíte, jak málo kyslíku potřebujete pro to, abyste přežili třeba minutu nebo a tak dále. To teprve zjistíte. Přátelé, dneska určitě odhadnete, co je za den. Dneska je tedy středa. Jo? Středa je v podstatě bílý korálek, máte ho v korálích, to znamená, víte o tom dnes ví. Pokud byste pak chtěli si i číst vlastně ten apel na ten den, co všechno vám byste tam měli zařadit v tom dnu a tak dále, tak k tomu je taková kniha, kterou jste už viděli na začátku před těma cvičeníma, kterou jsem vám natočil, ukázal. Takže není problém, aby se vám dostala do rukou, měli jste ji na nočním stolku a mohli jste s ní fungovat. Ale my už dneska rovnou se vrhneme na ty naše nádherné čtyři sady. Takže pojedeme čtyři sady, přátelé, a pojedeme je po vteřině. Jo? Takže zapneme si ten rytmus. Nalaďte se, připravte si modrý korálek, sundejte si korále z krku a jdeme na to. Nadechnu, držím, vydechnu, přecházím. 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 Nadechnu, držím, vydechnu, přecházím a hned nadechnu, držím, vydechnu, přecházím a hned nadechnu, držím, vydechnu a přecházím a hned nadechnu, držím, vydechnu, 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 přecházím a je to poslední, nadechnu, držím, vydechnu a přecházím. Vidíte, jak je důležitý
Máme 4 strany za sebou a důležitý fialový korálek, že nás upozorňuje. Ahoj a držte se, přátelé.